Tak jo, my máme den po zápase už a jdeme do centra velkoměsta Londýna na památky. Domča. Ahoj. Tohle je naše čtvrť, kde bydlíme. A to je Domča v naší čtvrti. Pohoda, jahoda. YouTuber live. Wembley. Tak, my jsme teďka na obídku. Domča si dal nějaký burger a hranolky, já mám wrap a limonádu. Tak jak hodnotíš Nando's? Byl jsem tady poprvé, Nando's. A měl jsem wrap a ten byl jako fakt dobrý. Mám tady ještě lemonade. Tady je jako kurevský nejdřív sladká, pak kurevský jako kyselá, ale ve finále to je jako dobrý, no. Dobrý. A dal bych tomu 10, 8. Myslím, že jako 8, 7,5 nic radši. Ke jsme na tónu. Dáme si kafičko, který není čínský. A jdeme najít koláčky, jak se tomu říká? Fortune cookie. Takže koláčky štěstí, I think. OK, takže pak natočíme nějaký zase vstup, kde ukážeme, co tam máme. Bude to totální sračka, bude to totální zase mrdu peněz. Já nestálo minule tolik, podle mě. Za to, že tam máš papírek, tak jo. A to můžeš sníst podle ten cookie. A to nebylo dobrý, kámo. Nebylo dobrý. Dobře, budeme hledat. Enjoyujeme kafe. Takže koláček už máme. Jdeme najít nějaký spot, kde nebude miliarda lidí a jdeme to otevřít a uvidíme, co tam bude. Otevírá Domča. První. Takže on tady koláček. Uvidíme, co mě čeká. A ne. Nějaký dlouhý. Jo, to je víc jazyků. Co tam máš? Jsi chytřejší, než si myslíš. Ukaž nám to. Spokojený? Co jo? Yeah. You will soon be sitting on the top of the world. Takže jste viděli, už mi to došlo, co to znamená. Jsem prdel. Ale nevím úplně, jak si to jako vzít, no. Že jako buď jako poletím letadlem, což letíme zítra, nebo si koupím letenky do Nepálu a půjdu vole na Mount Everest, fakt nevím jako. Domčo, kde se nacházíme? Právě teď se nacházíme ve vstupní hale Britského muzea, kde můžeme třeba najít různé vykopávky z Egypta, starověkého Řecka a Říma. A co je tady asi nejznámější, tak je rosecká deska, která pomohla rozlišit hieroglyfy.
Warrior. Jo. That's me. Tak dobrý pecky hráli. Takhle nějak. Je to tu hezké. Sochy, malby, informace. Banger. Takže my se teďka právě touláme londýnskýma ulicema. Objevujeme krásy Londýna. Mám doktora Pepu. Doktor Pepa. A valíme. Krása. Lidi, paráda. Zapad sluníčka, domče před mnou. Banger. Slovo tady toho videa je banger. Napište do komentářů. Tak Domčo, už teďka nastupujeme do letadla. Jak jsi to užil? Bylo to skvělý, krásně strávený, prodloužený víkend. Díky Kubovi, že jel se mnou. Byl to zase skvělý parťák na Londýn. On jsem si to užil. Doufám, že on se mnou taky. Užil. Hnedka u záchodu, volno vedle mě, paráda.
tohle to je všechno. Já jsem to doeditoval a děkuji, že jste to sledli celý. Doufám, že se vám to líbilo, pokud ano, budu rád za like, odběr a zase někdy u dalšího videa.